Hele, jdeme si upravit světelný meč. Jsem chtěl už nějakou jinačí hlaveň. Hrdina rebelů. Sick. Co je tady dál? Hrdina rebelů. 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 Kde se dělá to? Kde se dělá ta barva? This one's interesting. Jo, materiály. A proč je takhle to? Proč je takhle zrezlej? Jde někde ta rez? Chat? Docka. Jde někde odstranit ta rez? Jo, stav, už to vidím. Prastarý. A nebo dokonalý. Ty. No jo, kamaráde. To je krej krej, jak moc ty vole těch úprav je, já se z toho asi... Čau, uděláme si takhle, oranžovo, stříbrnej. Hail to the king, baby. Nic moc rozdíl teda. Jsi slepý? No maj, napiš, jsem slepej. Napiš teď, jsem slepej do chatu. Než dostaneš permu. No maj, napiš, jsem slepej. Hail to the king, baby. Next, let's okay, go dobře. To... Jedha, tam mám jenom 25%, takže teďko zpátky na... Jo, jasný. Jsem nadržený. Dobře čet, ale s tím se jakoby automaticky počítá, jo, chápeme se. Bound for Kobo. Zpátky na Kobo. You give that old tech Cal found in the lab a look. Je to nejlepší, lepší než na Klásnici. Nehrál jsem tuhle dvojku na Klásnici, ale jednička byla to pro lepší. People go to Kobo after things fall apart, not to put things back together. You seem pretty put together, Grease. But don't you have a silver tongue? Maybe I'll let you take the Mantis for a swing sometime. Really? On second thought, no. No. Kdybych rozmrdal Davida v Clashi dřív než kluk s kamením, mám větší šanci, že mi Adéla dá. Internetový chat byla chyba a jeho následky a následky této chyby poneseme ještě dlouhé roky. Netáhlo, díky za stopáďo, net, díky za 3, zůsmene, díky za roční, bulgurek, díky za 10 měsíců. Čet, já si ji zavřít a budu řvát každý. Čet! Čet, slyšel jsem od nejúspěšnějších streamerů na této platformě, že když zařveš, prostě při čtení dona, tak automaticky to rezonuje s lidma, že si do toho dal víc energie a reálně si zvýší procento donatů o 69% přesně. Master Cordova's research shows an abandoned settlement past the east side of the valley. Let's go check it out. Nalezené předměty. Tak, abych mohl jít do salonu. Hele, Beard je zpátky, jak jsem ho osvobodil, tak je tu Beard. Je svobodný. Beard již může lítat. Čajdeme si pocit, no nějaký jammies, ok? Musíme jít tajným vchodem. Vlastně nemusíme, ale chci. Jdeme si poslechnout Ventolina. Ty vole, moment chat, už ho skoro slyším, počkej. Dobře, tak jakoby konec srandiček, pojďme se podívat, co doopravdy hraje. Chtěl bych si začádat jinačí song. Your turn to choose, BD. Jaký mám novej? Pozemní puls jsem si odemknul. Let's change the tempo. To bylo ono, aha, ono to začalo hrát. Vysoké vlny. Let's try this one. Hail to the king, baby.
Hail to the king, baby. Business was as simple as hyperspace navigation. Yep. Oh. Jebe, prostě. To, co tady poslal. Barmane! Barkeep. What can I do for you? Ever pick up any good tips from bartending? For starters, every client has a tell. Okay. What's my tell? What if I told you it wouldn't be a tell? Fine. So what's your tell? My incurable honesty. Moje nevylečitelná upřímnost. Aha. Tady se chilluje, tady se special židle. Tady se nebude chcát do žádný sklenice. Hele, já jakoby, vzhledem k tomu, že jsme udělali jenom ten měsíc, tak ještě není čas jít na Double Oak Dutchet. Tady je v tomhle obchodě. Je Double Oak, jo. To je velký průser. A já myslím, že mám 10 disků a ty by mi mohla směnit za nějaký perma upgrade. Tam myslím, že jsem na něco takového viděl, asi úplně ještě nahoru. Bo tam na mě čeká ta robotka. Nejdu na to Double Bogdačet, až na konci streamu, až budu přefarmený. Jsou těžký jak kokot, vole, jsou vyloženě dva nejsilnější bossové obou her dohromady. Slot na benefity. Here you go. A čím jmenu Remčen? Greasy Money. Easy greasy. Takže jako jsem můžu dát jeden další perk. Če, připomeňte mi to, až budu, už budu u meditačního pointu, ať si dám další perk. OK, dě! Hail to the king, baby. First game, díky za 19. Čau, Borče, dnes jsme se s přítelkyní rozešli po dvouročním vztahu. Na 1. máje? Kdo se rozchází na 1. máje? Kdo to dělá? Chat. Focus. Podívejte se na tadyhle z toho místo moci. Dej si perk minus 20%. Snížení daní. Podívej se. Vyloženě je tady Bogdo i Ogdo. Kamo, to mu nic nedává, ani tenhle Saber. Ty píčo, co to po něm poslal? To je jeba jak prase. Jakou ránu. Menva fan. Ty vole, kam prostě kdo tohle vymyslel? Kdo ty vole, tohle jsi to vymyslel? Kdo sedí u kompu a hraje na 1. máje místo toho, aby byl s holkou? To nevím, já ne, asi někdo, komu to vydělává. That wasn't it. The echo hasn't minimálně 500 měsíčně. Tak, OK. Tady jsem už byl, kurva, v tomhle outpostu. Ale pojďme. Fast travel. Čeda, nechci fast travel, asi chci projít tu krajinku, ne? To je snad neupřete, ne? Tady to projdu, protože nechci fajtit se s těma droidama, až mám tady ten obou ručák. Pojďme. Tamhle už to vidím. Jo, tady ta brána, co nešla předtím. Jasné, už jdu. Děkuju za resubs, děkuju za vaše donos, chat. Donoři jdou dneska automaticky opět do slosovačky. Jdou automaticky do slosovačky o 3 survivory na FSC. Hail to the king, baby. Teďko je ta správná chvíle šířit moudré rozchodové rady. To není, já jsem se nerozešel. Bum, prásk! Smrde!
co to bylo za kamera shake? Some help, please. Tak. Close one. Tohle už zvládnu odemknout teď, ne? Kde jsou zamče... Tak jak tam mám jít? Prozkoumej tunnelor na kobohu prostřed... No to půjde zleva, já už to vidím. A nebo tady něco bylo? Čet názory? Kde tady byla cesta? Tady je tohle. Tady se víte, to je zkrátka Imho. Zleva je holub. Mě nezajímá, kde je holub. Chtěl si dát ten perk? Ano jo. That's true. That's fucking true. That's pretty true. True and that's true. No jo, jenže ono to stojí. Zranění hodem. Ztráta ukazatele bloku plus. Čet, dáme do hajzlu tohle a dáme si extra hod. To bude skvělý. To budou rány jak debil tady s tím dvojitým. Že jo? Kde tím výtahem jde vyskákat. Čet, to mi ale přijde jako skip, který jako tvůrci nezamýšleli. Asi jo. Oho! A kam jako teď? Že co jsem si jako pomohl? Čet, co jsem si jako pomohl? Do piče! Ty síťáku. No jo. Do píče dostali do toho jejich outpostu, kde je Ogdo. Teď už ne, ale byl. Papa. Pane bože, já jsem tak dobrý, když fightím level 1 droidy, že jo, chat? Říkáte si, pane bože! Tak takhle vypadá opravdu Survivor gameplay. Do Bčku. O kurva. Kal, kal, kal! Jsou jevy. Já to mrdám! Kolik jich tu je? Čet, kam jsem toho do píče vlezl? OK, mrdám to, vole, dej mi radši tohle. To jak se odpálil. Well fought, but you are outmatched. This is my tower. What do you want? To offer you some. No to ne. So uncivilized. Výborně, jestli se vezmu. Úlomek, děkuji ti. Dobré, čet, teďko můžu letět. Můžeš jít hádám tudy má. A nebo můžeš tu bránu přelítnout, ne? Davide, dík za 5 měsíců, Buffet, dík za 16, Forbes, dík za 42. Jakoby tady je burt, ale bude to stačit. OK, kam jdu? Kam letím? Do píči! Brána je cesta z lokace, musíš zleva. Well, actually... To je taková kutina. Dobré, vole, jdeme normální cestou, chat. Přestaňme dělat píčoviny. Pojďme normálně tudy, ať to prostě projdeme. To je ptactvo z trolí čeledi. Čet, taková čeled neexistuje. Já jsem byl na katedře ptactologie. Si nemůžu zvyknout na ty nový stancy, ty vole, ten lightsaber prostě těžkej je pomalej a tady to zase s tím blástrem, ten bláster nedává moc damage a ten samostatný saber taky ne.
Takže Twin Saber je super na blokování a Dual Sabery jsou prostě demiček debil. Ahoj, velký supe! Guys, bude tu Vader a kolikrát díky. Prostě ale, proč přijdeš kurva na hru, která není dohraná a chceš ty vole polit jak v chatu, který vidím já, spoilery? Můžu mi to jako vysvětlit? Jako čemu ti to prostě bude tohle info? To prostě nechápu. Tady má ještě dobrýho. Větší rozmáslí, okej. Okay. Dopad. Sundering swipe. Vylepšený klip. Nábojů více. Já si jdu rád radši to. Musí dát jináčí stance, chat. Bude v těch hře Thanos. Real Thanos. A... křížovej. Já si tady místo toho dám tadyhle ten dvoj. Ty jsou super rychlí. Já u nich mám vlastně i odrážení blástru, jestli to rozřízne na dva. To kudy ma letíme? Tahle hra se mi nelíbí, je to až moc arkáda. Co? Počkej, a co jako má být Star Wars hra? Co má být jako Star Wars Survivor hra nebo... Do piče! Bounty Hunteri, dojebaní! Bounty Hunter. Haxian Brew tracked us down. Haxian Brew. Korejlim. Korejlim. To myslím, že přijde funny. Pojď ke mně, vole. Ty jdeš prostě s ty vole, ty jdeš s blástrem. Ty jdeš prostě s blástrem a s jetpackem proti Jediovi, jo? Myslíš si, že to přežiješ. Tak je to idiot, chat. Hajzle! Ty vole, co to kurva je? Jak může být tak dobrý? Jak může být tak dobrý? Če, já jsem si jenom trénoval komba. Teď ho hele, já ho schválně, já ho rozjebu. Já ho rozjebu tím double, tím two-handed sabrem. Na Bounty Hunter jsou dobrý vedlejšáky, je jich tady několik. Tak tady jestli nezrovna v hlavní lince. Jak může být, jak dobrý si říká Melichar, když vidí tvoje příjmy. To není vůbec pravda, Melichar vyloženě. Tohle se to bere kolegiálně a přátelsky. Hello there, cunt! Jdu na to. Chat, sledujte, jako teďko one shotnu, no. Ty koko, to jsou rány. Týpeček vůbec neví. Co mu poslal? Co mu poslal za atomovku? Čum co dostává? Čum co dostává? Na boss fighty to vypadá, že to je dobrý jako tenhle duál. Teda ten. Ha! On to nedolítnul! Ogda jsem už dá, jsem včera vraždil, bylo to tady super. Papa. Co to? Oh, nicely done. Ironické tlesknutí. Double Ogda jsem ještě nedělal. Mudscuffer picked up your trail outside the outpost. Cal. To je pěkný revolver. Sounds like you've been watching us. We've all been watching, Cal.
Not every newcomer introduces themselves by taking down one of Ravis's boys, which, by the way, nice touch. Love a big entrance. Thanks. Mluvil velký vchod. So what do you want? What I want, Cal, is to reward you for every one of these that you take down. Not the only one who came to Kobo for a little peace and quiet. Take these off, bounty hunters. Tam je motivuje, ty vole, jak Markus Revolta. No? Mám mi teďko nabídla zdvojnásobit svoje příjmy. Was Haxian brute. More bound to be on the way. Exactly. Lucky for you. I've got eyes and ears about. Drop by the saloon. And I'll help you get a jump on those hunters. All right. I'll think it over. Raketové boty. Proč já nemám taky takový? Kurva, ne asi, Kale! Všichni kromě mě mají rakety. Odemčené odměny čaje. Lovecké mise, lze sledovat. Ulovte všechny standardní cíle, dokažte, že jste hodně postavit se těm nejlepším. Co ti jebe, kolik je těch budu zkávat, ale hra je narvaná contentem oproti té jedničce. Co ti jebe? Vyl tam měla prcku. Čet, já nevím, no, jakoby prostě vyloženě tady je zelená typka s dredama a vy jste i tak konstantně horny. Feel the planet and everything connected. Then reach out. Reach out and touch faith. Dim. I felt it. Just so. Hail to the king. Very good, Padawan. Hele. Začne máte koule. So you didn't feel like helping me out there? Free. I don't think so. No, jistě. Opičáka jsem dlouho neviděl. Asi mu dám silný údery. On si myslí, že může smashovat. Smashni tohle blbečku. Ještě jsem nesejmul dva žábáky. Jednoho jo, dva ještě ne. Boom! Celá ruka piči. Tak se mi to líbí, bratře. Tak, honba za Valkyrama v Kratosovi. No, tak to jsou prostě... BEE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 E
zeptat, že všechno bude v pořádku a taky jestli má péro. To by to nějaký stimky pohledá. Vše jste v pohodě. Jo, pane Futain George, zastoupá Jo. HP za 54. Což automaticky ve slosování. To já mám jak otočit a přitáhnout, to vůbec nejde. Škoda! Nejezdím dál tady přes burda, uvidíme. To si to ještě nedokážu pravděpodobně projít. Je spousta věcí, které jsou ještě zamčeny nebo jsou za nějakou abilitou. Abyste se nenudili po dohrání, abyste si mohli dělat Bounty Huntery a všechny další. Shit! Zničená osada. Čete jste furt první mapa, ona je tak velká. Pejna dám, první zpráva, čau. Všichni v chatu mu prostě odpověděli. Kdyby je Radovanova show, nemám tušení. The only ones looking for something here.
Takový výsadek. A coupler. Power source should be nearby. Jo, ty můžeš otáčet takhle. Ale budeš tam potřebovat nejdřív šťávu. A power source. Power source je tady hnedka naproti v jeskyni. Tyve, tady můžeš taky letět. Kurva, jak velká je ta hra. Aha. Kam to jako chce, aby si šel? Já jsem nevím, abych to přilítnul bez toho ptáka. Hello there! No, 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 no. To jsou strašný parkouristi, kurva. Už se pojeb! Už to tady předvádíš, je hrozný. Krásný odpal. Ne, nedělám žádnej pucel. Nedělám žádnej. On už nejde koupit stupenky na Starfest. Jde? Na brněnský a na ostravský. Na pražský ne, ten už byl. Jo, ona tam je ta kostka. Já to neposunu dál. Alrighty then. Skvělý. Learn to harness Kobo matter in order to prepare yourself to traverse the abyss. But in success, tady jsem se dělal dopoledne, když tam nemůžu najít. Čet je na starfest.cz/AG, možnost objednat ještě lístky. I understand, master. Now may I be excused? Ne. Vím, že jste tam nemohli stihnout, podívat takhle rychle, čet byl háři. Thank you. I will. Let your connection with the Force guide you towards our shared goal. Tananor. Centauri Kree was training Jedi for the journey through the Abyss. To je ono, úplně to přepal. Nepotřebuji nápovědu. Ne, nejdou. To nedává žádný smysl. Tak, co teď? Tam to jde hodit, ta koule. Jo. Co jsem tím udělal? Hail to the king, baby. Co jsem tím udělal? Jo, počkej, já už vlastně, já jsem koukot, já to potřebuji volet tam ven. Dobrý. Teď vidím krystal. Kde přitáhnout? Nejde. Shit. Jak si užíváš tuhle tu hru? Dost si užívám, je to skvělý. Teď to mrknu semhle. A jdeme na to! Spáleno. Tada! Můžeme jet přes ten stoupavý proud? Jak si užíváš život?
Dost. Spousta práce, spousta odměn. Já teďko reálně prostě od někde tak od září předchozího roku, tak jedu work hard, play hard režim. Dostaneš pak vylepšení a ty kamenný píčoviny. Kolik vylepšení je v té jisté hře? A do prdele. Hello there! Duál odstřelení. Jo, jestli můžeš ještě propálit zpátky, koukám. By si potom letěl. Brikule, dík za 13, Vladko, dík za 10 měsíců, pane Styrator, dík za 10 měsíců, Frovisi, dík za 10, David, dík za 9, co je, dík za 8, Chen, dík za šílený množství resaberů, jsem rád, že tady využívá víc lidí než kdykoliv předtím Saboše, tím, že jsou teďko klasický sub je pod stovečku a Prime tady může využívat každý Čech a má tam i v seriály i hry a je to za 79 korun měsíčně permanentně, že díky za všechny Saboše, jich tady je opravdu tuna, takže díky. A díky i všem donorům samozřejmě, za to, že tady jedou bomby. Každý večer. Protože chtějí hry. Protože chtějí hry, plus jsou závislí, jsou fucking addicted. Moraváci taky. Jo, se furt počítá. Ty idiot, on si asi odpálil granát u sebe. Ne! Ne! To není fér. Oni jsou dva? Co? Co mi právě poslali za kombo, viděli jste to? Hej, jak mám tohle jako dát? Počkej. Hoho! Rozsekanej kamenem na poslední chvíli. Proč se ten kamen roztříštil o mě? Nice, pojď. On furt jumpuje! Dobrý, tohle už usoluju. Neumírej. Neumírej, bročačo! Ty už na mě nemluv. Nemluv na mě, já už nebudu dělat žádný zasraný pucli! Skvělý, tohle neprojdu. Dej mi kouli. Pošli tady semhle třeba. Oho! Wonder what secrets this place is hiding. It's overgrown. Kobometer. Budem to potřeba trošku ostříhat. Že by? Terapie lávovými kameny, okay. No, jsem jim dal. Bruska. Bídiny dokáže pokropit povrch věcí kobožskou hmotou. Rozstříkněte dráhu kobové hmoty na kovy ladící paprsky. Já vůbec nechápu, co po mně teďko chtějí. We believe kobo matter originates from deep within the abyss. This strange substance is enigmatic. Not beyond our ability to study and manipulate. You were studying kobo matter in the abyss. Is that how Dagon made it to Tantalor? Chat, puzzle time. Teď vyloženě dokážu všechno rozdrtit. Hele vole, kde mám kouly? Tak, tohle se žere všechno. Wow. Pojď BD, pocákej dole. Mám všechno? Dál už nevystříknu, že?
se jde koupit kouli. Čeho on myslí kouli do koupele. Chci pocákat. Super. Kolik utratíš za zuby, máš je OK. No má se mě lidi ptají na tuto otázku, ale ze saby. Tak už budu sundat IT úlomky, co nám třpitili. Jo, teď to celý propálím. Maximální esence síly. Ty vole, brzo, budu schopný rozsekat Ogda, first try. Ty oba dva teda. Co jsem udělal? Co jsem to udělal? Jo, já bych si to donesl na druhou stranu, už to chápu. Čili já si připadám reálně, že mám zhruba dvě mozkové buňky na ty pucle. Protože já vždycky začnu dělat pucle a zapomenu, proč jsem ho vlastně dělal. Proto abych to vynesl ven a mohl to hodit zpátky. Ach jo. Burn, baby, burn. To je jako pálit mravence přes tlustý skla na brýlích mojí babičky na zahradě. Jo, jsem váš bůh a spálím vás. To jsem nedělal, nejsem sociopat. Ano jo. Feels like konec metra 2033. Co? Co je dotazník? Co chceš, BD? Pořád je to špatně optimalizovaný, nebo už to jede v pohodě? Hele, když vyplivneš takovej port, který doslova vyloženě dostane rating horší jak Last of Us na PC, to ty developeri prostě nespravějí za víkend. Hail to the king, baby. Jo! Máš už ten dnešní update? No jasný. Tady to spálíme dál. I begin to worry for this project. It is not our place to question. Chat, já vyloženě sem přijdu, prostě proto, abych tady objevil další Jedi tajemství. Abych se toho tady dělám cokoliv, jenom ne to. Rozšleháno. Nemá smysl ptát se privilegovanýho hráče s RTX 490. Za prvý já to nehraju na 490, za druhý proč, za třetí na tomto hraje Czechy i Mazi a mají oba dva mnohem horší FPS. Ještě nějaký retardovaný názor? Ještě nějaký? Rád si jich poslechnu víc. To prdele. Ta stára si přeje, aby běžela aspoň z půlky tak dobře. Jako crime boss Rock A City, opravdová goty. Dobře, tady je laser. Tady je koule. Here's the jam. Hra by bavila tě hra Sonic na Mega Drive 2. Specifická otázka. Ale možná lepší než moje zuby. Do piče! Proč ještě jednou slyším Welcome Jedi? Já už to ztratím. Tohle tady není. Je to jako... Kde to mám jako prohodit tu kouli? Já to muset stihnout. Počkej. Ne! Proč je tak thick? To nemůžu stihnout. OK, v tom případě je ještě jedna možnost.
I'm Sebastian Force and Force. Musíš trčit pod dveře krabici. A ty žádná krabice není. Kde je kurva krabice? Kde tady vidíš krabici? Aha! Kurva! Sousede, proč to neřek hned? To se bude stačit, ne? Tak. Teď to zlejzruj. Do piče, to nejde otočit. Věř mi, už jsem to dobral. No tak bacha, abys hlavně nepřebral. Do pič! Já jsem zapomněl, že mám vlastně tu abilitu. Now this is where the fun begins. Oho! One and only Emmental Herr, dík za 21 měsíců, Peggy si dík za 5, Triardio není dík za 33, Zero dík za 9, Dartix dík za 7, Alpha Cog dík za 17. Díky chat, díky, že jste dorazili na dnešní Star Wars Jedi Survivor stream. Děkuji mnohokrát za vaše suby, resuby, donoše, velmi štědré. Děkuji za šílený množství objednávek limited merche, protože jsme měli, včera jsme končili na 1850 celkových objednávkách. O víkendu bude delší day off, takže se mě zbavíte na chvilku, bo budu v Brně i v Ostravě. A musím jít do Brna den předem, protože tam není šance, že bych z Liberce vyjížděl ve 4 ráno, prostě vyspalej. Takže to. Takže prostě chci říct, Brno je tak daleko. Prostě Brno je tak daleko. Že budou 3 day offy. Tada! Co to by bylo? Brno a Ostrá jsou tak daleko, že budou 3 day offíčky, takže si to určitě užijete, ale do té doby bude Survivor dohranej. Takže tam budeme moc dělat triku a sochy a pak přijdu a budu nadšen. Budu zase plný energie, že jsme se neviděli 3 dny, tak se to bude streamovat samo. Dáme nějakou oslavnou hru na návrat. Nemám pončo, protože tady sice já mám ho odemknutý, ale u toho ponča je blbý, že ono v cutscénách hrozně blbne. We can reach the top now. Ding, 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 ding. Nyní můžeme až na samotný top. Let's go. No, můžeme letět zpátky. Velké nádvoří. Kdy bude Golden Trio stream? No, jeden víkend musí být 24, další víkend musí být Golden Trio stream a do toho je to ještě nějaký ideálně víkend. Když se nebudu věnovat osobnímu životu, takže nemám tušení. Musím se rozprostřít na delší dobu. Kor ještě, když teďko doděláváme Brno Ostravu, plus ještě budu mít dovolenou, plus... No. Záleží, jak tam ještě vycházejí hry, ale není toho málo. Definitivně toho není málo. Přál bych si mít víc času, ale ten počet dní je silně omezený. Hlavně teda jako víkendů. Plus LEGO stream, tak LEGO stream nemám žádnej domluvený, takže to je v pohodě, ale... Další! O, kurva. Píče, to jestli to ale umějí se sabrem.
přesně jak nabitý léto. To je jaro teprve. Co udělal? Help me, BD. Pán, někdo stačí zkusit říct, že streamer netáhlo, i to já mám víc volného času, ale jsem 90% času v práci. A ty můžeš být netáhlo, když chceš, abych ho streamoval 14 dní v měsíci, to je jakoby ten moje osobní volba. To je moje osobní volba, že jako si nabírám víc projektů, streamuju každý den a držím si jako nějaký ty vole nějaký sociální kontakt, který vyžaduje čas komunikace. Another raider with a lightsaber. Dagon must be sending them out for something, and we're following the same trail. Better catch up. It's locked. Došel mu dech, ty kriple. Jo, BD může do batohu v tady s tom skinu, no. Tady s tou bundou může to, může být v báglu schovaný. No getting through. Já teďko pošetřím asi dva dovednostní body, než budu progresovat. Ten druhej, ty vole. This one's broken too. He is coming. Destroy it now. Já to ochladím. Fly! Wait! Centauri. Another of Centauri's devices. Ten Dagon je OP jak debil. I think this could be our answer. To se stačí dovíst zpátky a jsme doma. I think Master T'Pol had this one. We should take this back to Jeddah. Master Cordova will want us to slow it down. To stejně hukot ty lidi tu, co? Jak se tu lidi přání, kdo dá Vojtovi víc peněz? Showbiz, jak si ne? Ty vole, tady je rybář. Nebýt těch sci-fi elementů, tak s těma vzpomínkama a tím parkourem je to jak AC, lul. Nebýt toho, že do toho míče kopou a mohli by ho nýst rukama, tak je to rugby a ne fotbal. Pak to tady máme. Kam jsem to do hajzlu vlézl.
do píče. Toss me a stem, buddy. Hail to the king, baby. Každý svůj job nakonec vymění za biz, protože ze všeho je nakonec staromodní pohled na věc po čase, tak si tím aspoň i vydělat. Co? Hail to the king, baby. Já vyloženě nemám tušení, reál, já se nechytám, sorry, já fakt nemůžu se naladit na tu stejnou mozkovou vlnu. Stálo to za to? Plná kozí bratka a knír? Oh shit. To definitivně stálo za to. Máš takové ten nějaký special plány? Dodělat daně. Mrknout na úvěry, na byt. Dovolenou. Dojet Starfesty. A bude hrát nějaký hry, co vycházejí tady jestli měsíc, jako Outlast 3 a podobně. Jo, tady už se vrátíme zpátky. Ještě k tomu můžu mít Mounta. Jo, to je zpátky tady, kde jsem zachraňoval ty dva. Let's go, BD. Příklad, podívej se na Conora, taky se z něj nakonec stal businessman a nedělá to UFC úplně, jakože úplně na začátku každej to nakonec vymění. Jo, to je super, ale já jakoby nerozumím, tomu oslímu můstku na jakoukoliv konverzaci, která tady jako byla, chápeš mě? Jakoby, rozumíš mi, jo? Já chápu, jako co se mi snaží říct, já nerozumím jako jakýkoliv relevanci, jak kurva, jako rozumíš mi? Jako jak se to kurva napojuje na úplně cokoliv, co tady bylo řečený? To je jako, chápeš mě? A kurva. Jsem fucking flashed! Jseš ale ho! Teď dostal strašnou bídu. Svině. To je ten bounty hunter, přišel solo. Jsem v pohodě. Tak. Takže některý bounty hunteri tady nalítnou jen tak, zrovna po cestě. Jakože ti někdo psal v chatu na styl něco, že děláš to pro prachy. Ale to on ale ne, to vůbec nebyl ten důvod, proč to bylo zajímavý, to co on psal. Tam vyloženě jakoby, co mě tam ty vole, co mě tam bavilo. Here we go. Bylo jako úplně out of fucking nowhere, jako píčovinu tam prostě napsal, chápeš?
Počkej, udělám si skrot. Zarábáš víc jako já, robíš to pre prachy. Ale to tam vůbec nebylo řeče. OK, kucí. Reálně tady týpeček, prostě dropné, jako reálně 40 IQ take a tady jsou 3 lidi, co reálně se to snaží jako rozvízt dál nebo se s ním hádat. Obdržíš unikátní odměny a zeptej se jí, kde by mohly být další cíle. Jo, to bych bral. Hail to the king, baby. Tyba, kde ona je? To není ona. Vidím. Be quick about it, eh? Ooh, someone's interested. Okay. Hackneš poškozený droidy, nabouráš se do poškozený droidů. Vystřelí blástrový blesk, který omráčí jeden cíl. Omračující výstřel zní dost dobře. Jo, tady si můžeš koupit tu její bouchačku. Libovolný bod meditace vymění momentální special výstřel. Hail to the king, baby. Teď to můžeme letět vody vzdát. Protože máme oba dva jedajské artefakty. Jeden rozbité a jeden... To se jenom lůzeři. Tak, kam letíme? Zpátky na Jedho? Time to go. Jo, na Jedha. Teď to odezdáme a uvidíme, kam nás vyplivne story progress. Myslím, Cordova can make some sense of that tech hell found? Are you kidding me? That guy is as sharp as they come. Nejdu fightit s Ogdovou familií. S Ogdovou familií budu fightit jedině na kalci tadyhle z toho streamu, až budu mít ještě upgradenutý životy nebo něco. Nějaký nový moves. Pak ho teprve vyzvu. Do té doby. Čet vyloženě jedině za 3K dono bych ho šel zkoušet teď. Do té doby, dokud bych ho nedal, jinak se nebudu stán lokovat, protože chci progresovat v příběhu, protože nejsme tak daleko, jak bych chtěl být. Godspeed za 700, ty šílenče, děkuji ti. To mě poser, tohle bylo tak 5 FPS. Tu.
Pojďme odevzdat tuto sračku. To říkáš, že jsi žít nebo se bojíš? Perfektní balanc obojího. How can we convince them? Many fear that accepting refugees will put a target on their back. Cal, you're back. Did you find anything? Debil. No tak to jsem neviděl. Smrta je ti něco? No tomu je teda. Zastav to a dělej! Hovno, hovno. Není mu nic, vole. Hovno. Pokud to je vejška jako prase. Če, já jsem neslyšel ten alert a omylem jsem aktivoval cutscénu příběhovou. Sakra. Master Junda, the Empire is near Pilgrim Sanctuary. Is it a strike force? No, an excavation team. Look, we don't know about the safe house. Hidden in the ruins. Hello there, Coach C. Tarikal. We're already underway. Hail to the King, baby. Whether Armaeus isn't responding. Armaeus has the communication codes. If they capture him, it could put the entire hidden path at risk. I know the ruins. I will go. I'm coming with you. Boat? You know what? I think I should stay here. Make myself useful. I could use a research assistant. Bring back Armaeus. You got it. And no heroics. With this one? No promises. I think she was talking to you. Mluvila na tebe, BD. Mluvila na tebe. Če, já se teďko nemůžu odportovat. No, but we will need a spammel to get there. They gather near the base. Follow me. Už zase používáš sílu, Vojto. Pozor teda na autority. Yeah. Jakoby fast travel tady můžu udělat, ale... Můžu na Mantis?